Přátelé, já vás zdravím, dobrý den. Já vás vítám u dnešního videa, já vám ukážu, jak leštit mosaz. Jak docílit vlastně na mosazi zrcadlového lesku. Mně někdo z vás psal maila, kde ho zajímalo, nebo on se mě ptal, že má doma našel nějaký mosazný kování a že by se ho chtěl vyleštit, čím ho má vyleštit, jak ho vlastně vyleštit. Jakou použít pastu, kotouš, desi, cosi. A mě vlastně vlukl myšlenku, že já bych o tom mohl natočit video. Ona ta mosas je svým způsobem tak jakoby specifická, nebo jestli jste koukal někdo na to video, kde ukazují to leštění hliníku, nebo respektive to bylo leštění dílů na motorky, tam se nejedná úplně o hliník, tam to je slitina hliníku, on to obsahuje křemík a další kovy, tam je to takový hodně specifický. Ta mosas je taky specifická, ale princip postup je vlastně stejný, akorát je to, ta mosas je o trošku, mně to přijde jednodušší, jo. Já jsem našel starý mosazní kování, takže ten, kdo mi psal toho maila, tak jsem doslova to uvidíte, jo, v tom videu, jak to vyleštit. Já to vlastně zaberu to zblízka, aby jsme viděli, jak to vypadá. Jo, prostě takový, tak z vnitřní strany nic, že jo, tam je to jedno. Tady zvenku taková klasická zoxidovaná mosas. Já zaberu tu kliku. Jo, tady je někde vidět, že je to hodně už, ta mosas je hodně taková ošoupaná. Zkusím zaostřit, no ono to líp vidět nebude. Jo, že je to hodně zmatovatěný, takže to vyleštíme. Pokud chceme cokoliv leštit, to už se budu opakovat, tak vlastně je důležitý, nebo povrch lesklej máme tak, jak je hladký, jo? To znamená, že čím ten povrch je hladší, tak tím on je vlastně lesklejší. Jinak na začátek omlouvám se, jsem pracovním, protože já nemám rád motorky, takže nějaký starý to hadry nosím a já jsem pak hodně špinavý, tak je vyhodím, já se si vemu jako pracovní jiný a to takhle changeuju, ale to je jedno. Tak si to ukážeme. Důležité je nejdřív to na začátku vybrousit. Ne samozřejmě moc, ne zbytečně ten materiál stenčovat, ale prostě to vybrousit. Pak to budeme leštit. Kdybych se měl bavit o brusu jako takovým, tak jde o to, že čemu bych to měl přirovnat. Pokud nemáte nějaký strojní vybavení, nějakou brusku, cokoliv, tak postačí 600, smirkový plátno pod vodou vybrousit. Takhle zhruba stačí zrnitost mosazy na leštění. Takže 600, smirkový plátno pod vodou vybrousit. Jo, vybrousit do hladka, ideálně jedním směrem, ale u té mosazy to není až tak potřeba. Jak jsem říkal u toho leštění hliníku, kde je vlastně potřeba ten hliník nepřehřát, nepřepálit, protože on se jakoby matlá, tahá, mosaz oproti hliníku několikanásobně tvrdší, tam vlastně nehrozí takový to táhnutí, matlání toho materiálu, tam se nemusíme bát, klidně prostě na leštičce opravdu na to zatlačit. Takže jdeme se na to podívat. Já to nejdřív vybrousím to dojemná, jen tak to prostě líznu a budu to natáčet u mě tady doma, jako mám tady malou dílnu, ne, nepojedu s tím na velkou dílnu, na velkou brusku, to by bylo zbytečný. Takže ty podmínky trošku omluvte, je to jenom pro video a myslím, že to tam bude vidět. Takže se na to jdeme juknout, nejdřív to vybrousíme a pak to spolu začneme leštit a řekneme si vlastně, co na to leštění použít a tak. Přátelé, tak můžeme začít. Jak jsem říkal, jemným brusem, ideálně zrnitost 600. Vybrousit, jo, nezapomeňte, ochranný pracovní pomůcky. Já tady nemám odsávání, hlavně ten prach, ten bordel. Nedejchejte. Jo, vidíte to? Ta mosás, takhle jí stačí opravdu přebrousit. Jo, ideálně. Přebrousit takhle jedním směrem. Úplně to stačí, aby tam nebyly takový ty pory v tom materiálu. Jo,
kliká, úplně to stačí. Vy vlastně sundáte tu zvoxidovanou vrstvu a to je celá věda. Jo, to prostě opravdu, nehledejte v tom vědu, protože v tom opravdu žádná věda není. Tak přátelé, přebroušenou mosas máme. Viděli jste, že to jde opravdu jednoduše. Jak říkám, nehledejte v tom žádnou vědu. Jde pouze o to, zbavit se z vrchní, z oxidované vrstvy mosazy. Nic víc, nic míň, žádná věda v tom není. Jak jsem říkal, můžete to vzít i ručně. A to je mu taková se blízká. Tak to vypadá opravdu přebroušený. Jsou tam vidět ty stopy po tom broušení, kterými ty konců dáme. Je ideální to brousit jedním směrem, ale zase to není úplně podmínkou, ale vy si tu práci zjednodušíte. Ten brous jde takhle, jo, tady to jde trošku cik-cák, to nevá, ale pořád nám jde jakoby tímhle směrem. Teď, když to budeme leštit, je ideální, aby ten kotouč šel takhle, jo, proti směru brusu. U té kliky to je prostě cik-cák, tam toho nejde dost dobře docílit, ale to vůbec nevadí. No, ještě jsem vám vlastně zapomněl říct k tomu broušení. Já tady na tyhle malý dílně, prostě co mám doma, tak já se tady občas kutím, nebo já nevím, si tady dělám nějaký menší věci, nechci to brát jako kvůli videu, abych vám něco ukázal, nechci jet to na velkou dílnu. A je důležitý, já tady mám ocelání a opravdu ochranný pracovní pomůcky, jo, respirátor. Já používám respirátor, tuhle tu značku, Ardon, s výdechovým filtrem. On je 2 dny starý. Podívejte, jak je špinavý, jo, ale zevnitř prostě furt tak novej. Má označení P3 a ta P3 by měla znamenat, že on dokáže, měl by vyfiltrovat 12x zmenšenou prachovou částnici. Což je super. Jo, klasický prach, co poletuje, tak když ho rozdělíte na 12 částí, tak ještě tohle to ten filtr by měl jako pobrat. To je fakt důležitý, nedejchat opravdu tyhle ty, jak jsem chtěl říct, prostý slovo, sr a čk i, jo, a tak, takže to fakt dodržujte. Samotnému leštění, budeme to leštit, kotouč, důležitý, kaliko nebo molino, je to úplně jedno, prostě jakýkoliv vlastně hadrovej kotouč, zase nehledejte v tom vědu, žádná v tom není, jakýkoliv hadrovej kotouč, kaliko, molino, prostě něco takového. Flanel, ten úplně ne, ten úplně až tak dobrý. Není, nebo není dobrý. Ono by tím taky šlo, ale flanel je o něco dražší, je to zbytečný, byla by ho škoda. Flanel je spíš na takový ušlechtilý kovy, jo? Já vím, třeba na nikl, nebo třeba na chrom, jen tak jako přeprášit, přelíznout chrom, nerez, jo, bez úběru materiálu, jen tak to přelíznout, na to ideální flanel. Pasta. Důležitá věc, zase, není v tom ale žádná věda. Použijeme na to modrý Unipol. Modrý Unipol, hotovo. Myslím, že se jmenuje 0462. Naopak ještě bílej Unipol, ten má číslo 5333. Je to zase jedno, jo. Čím ta pasta je tužší, protože tenhle ten modrý Unipol je opravdu tuhej, tak tím ona víc jakoby bere, nebo udělá vám větší lesk, ale má menší úběr materiálu. To znamená, že to s tím déle trvá. Čím ta pasta je tuší, tak teda taková matlavější, čím je méně tuší, tak tím ona má větší úběr materiálu a leští méně do lesku. Ale u té mosazy tam je to opravdu jedno. Prakticky jakoukoliv pastu na to můžeme použít. Tam je to opravdu, tam je to z 90% jedno. Já to vemu tímhletím Unipolem, zrovna ho tady mám doma, tak vám to ukážu na tom Unipolu. Mám tam na té brusce mám malej kotouček, leštící zbytek, takovej fakt malej vajdlík, takovejhle asi v průměru. Zase úplně na něm nezáleží, aspoň to uvidíme. Jo, že i tímhletím zbylým starým kotoučem jde to krásně leštit. Takže se jdeme na to podívat. Přátelé, jdeme leštit. Fakt zbytek kotoučku, pasta Unipol. Natříkáme si na to, na kotouč a na ten předmět pastu. Nebojte se na to zatlačit, jo? Není v tom fakt žádná věda. Mosaz chce opravdu hodně pasty. Jo, a proti směru brusu takhle jedeme.
teďkon je to zapatlaný od té pasty. Ale vidíte sami, ta mosa zde opravdu, opravdu hezky. Hele, teď se v tom vidím. Rozvostřeně, ale jsem tam. Jo, tak schválně vemu tu kliku, pak to samozřejmě dodělám a ukážu vám ten výsledek. Jo, zase, mě totiž ještě trošku bolí ta ruka levá, takže na to nemůžu bohužel tak moc tlačit. Vidíte sami, jo, ale tak se v tom vidím, v tom odrazu, teď vám mávám. Už jsme toho docílili, toho lesku, já to teď dodělám, už to dodělám bez vás a ukážu vám to potom, jak to vlastně vypadá, vypadá celý dohromady. Přátelé, tak jste to viděli, jak jsem říkal, opravdu, opravdu to není žádná věda, nebo tu vědu v tom nehledejte. Jo, tam jde o to si uvědomit, že leštěný povrch je tak lesklej, jak je hladký. Jo, protože leštění je vlastně dokonalý vyrovnání povrchu toho předmětu. Nic víc to není. Tam jako není na ní co zkazit, na to se nemusíte bát opravdu zatlačit, přitlačit, nic tomu kovu neuděláte, není to jako hliník. Důležitý je, jak jsem říkal, zabrousit ty pohory, kotouč, kaliko, molíno, pasta, používám Unipol, modrý Unipol, 5333 nebo 0462, jeden z těchto dvou Unipolů, oba dva vám udělají takovýhle krásný lesklej povrch. Jo, otázka samozřejmě, Mosas, ona časem zajde, takže když se na to bude šahat nějakýma prostě, když to bude klika, často s pocenýma rukama nebo něčím, tak ona může zoxidovat, ale samozřejmě zase, jo, když vemete, já nevím, jednou za čas hadr, kliku suchým hadrem utřete, to kování, na sucho, jenom jakoby opravdu, když to bude namontovaný, přeleštíte, tak ono to zase, ono to vydrží, jo. A mě se to fakt líbí, on vypadá docela dobře, no. Škoda, že nikde takovýhle kování nemám, já se ho snad někam dám. Ještě jsem vám něco ukázal vlastně, jak mám tu 487 tu čízu, jak jsem jí v tom, já jsem jí v pár videí hrozně pomlouval tu motorku a mě jí bylo líto. A já jsem si říkal, že ji musím trošku zhesknout, jo, že ona si to nezaslouží, to není tou motorkou a to je tou dobou, tahle ta číza. Tak já jsem si na ní dneska vyleštil karburátor. Jako ne takhle mechanicky, jo, to ne. To je to strojní, nebo jak já tomu říkám, vlastně technické leštění hliníku. Tak jsem si takhle vyleštil karburátor a mi se hrozně líbí, ne? To je úplně... Fakt se mi líbí, takže ta číza dostane takovýhle karbec, ale... To bude až dalším videu. Jinak přátelé, dneska to video bylo takový kutilský a... Vlastně díky tomu, že mi někdo napsal toho maila, tak jsem si říkal, jako bych mohl ukázat, to určitě je dobrý. Jinak fakt jsem, no hola jo, mě už to tak dorůstá, ale je mi zima na tu hlavu. Nebyl to fake? Někdo mi říkal, že to je fake, nebo to, že to je přetočený, tak hele, opravdu, koukejte, fakt jsem do hola, ale už mi to dorůstá, tak to, a nemůžu si na to zvyknout, nosím nějakou disky čepice nebo to, protože je mi zima. A teď řeším vlastně svaření toho víka na té PC13, tu krosovou čízu, to se dodělává, z toho bude vlastně video co nejdřív, no a pak se vrhneme spolu na tu 487, na tuhletu čezetu, protože ale musím tu motorku udělat. No ale nejdřív se dodělá ta krosová číza,
vlezu se na ní a pak se začne dělat ta 487. U toho budete. Přátelé, vám děkuju za pozornost, doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, dejte like, nezapomeňte odběr, jak vám nic neuteče. No a já se na vás budu těšit na příště. Mějte se moc hezky, díky a ahoj.